další tam dnešní videa. Dneska tady máme video z této mapy. Už je to nějaká doba, co jsme ji stavěli. Takže je možné, že tu přibylo pár nových diváků, jo, takže takhle teda vypadá. A nakonec jsem to přejmenoval, bylo to Crazy Mirror, jo, nakonec jsem to přejmenoval na Barrels Bowl, protože jsem tam prostě dodělal ještě nějaké barely, aby to dávalo smysl, jakože jsem to předělal všechno na barely. Nevěděl jsem, jak jinak to totiž pojmenovat, všichni už mají ready, tak já abych nezdržoval, vezmem opět ze startu třeba Morta a jdeme na první hru na této mapě. Lidi už můžou voutit, takže pokud se nestane, že to někdo, že to ti lidi lívnou, protože nechce se mi je kikovat, jo, když to je na video, takže takže po videu asi budeme ještě hrát s pár týpkama, abych měl hlasy. Jinak, okej, no, to tady bude těžký dát gól. Jsem zvědavý teda, kde se spawnujeme vůbec, v bráně asi, že, jo. Okay. Si to nepamatuju vůbec, se hrozně dlouho, co jsem to stavěl. Ale nebo jsem si ulti, krása. Mohl jsem mi to ulti zabít ještě, ale a ten boutu nebude špatný. Jinak týmy samozřejmě budeme měnit po každý hře. On by tady teoreticky nějaký trouver ani nemusel být špatný, někdo přehazovací. No. Jasné. Tak to bylo rychlý, to jsme prohráli rychle. Teďka random týpka swipenu k nám. Budu to měnit tak různě. OK, už se nám zapíná další hra. Teď jsem si vzal Dynamika, protože je tady dost zdí, tak jsem si říkal, že tady nemusí být tak špatný. Může to být poměrně v pohodě. Jenom v tom křoví teda to není nejlepší, no, co si budem. Ale zničíme jim tam to. Výborně, nabijeme si dokonce ulty. Takže můžeme zničit zeď. OK, to je poměrně dobrý. Jako zatím se mi ta mapa líbí. Jo, o čem jsem se chtěl ještě pobavit. Dneska ráno, točím to 9. ledna, pokud se nepletu. Tak dneska ráno jsem dával, a vlastně pořád je 11, takže se to může změnit, ale už to tak vypadá, že to tak skončí to hlasování. Dával jsem hlasování, zda chcete videa ze stavění map, nebo jenom z toho, jak to hrajem, protože jsem se nad tím zamyslel. A reálně, mě ty mapy stavět fakt hodně baví, ale točit o nich po každý video, to se mi úplně nechce. A vlastně to hlasování nakonec i vyhrálo to, že chcete jenom to, jak to hraje. Už jen z toho důvodu, že to můžete mít jako překvápko, jo? Že nevíte prostě, co bude jako příští mapa a tak. A můžu vám říct, že už teď před videem jsem stavil jednu mapu na hejs, nebyla nějak složitá, ale nápad je to zajímavý. Nevím, jestli se tam bude hrát dobře, protože bude to asi těžký dostat se k trezoru na takový mapě, ale protože nejsou tam skokanky ani nic, jo, udělal jsem to tak jakby normální. Možná vám dám napovědu, jmenuje se to The Bridge, jo, takže pro skvělý angličtináře, nebo pro ty, co si to dokážou nějak vybavit, tak možná máte tušení, jak to může vypadat. A tu už mapu teda postavenou mám, takže za pár dní akorát čekejte video o té mapě, jo, ale nebudu prostě asi už točit teda, jak to stavím, protože s těmi vouty to vyhrálo celkem jednoznačně, jo, že chcete jenom to, jak hrajem, jo, třeba 86% tam bylo, když jsem se naposledy koukal, což je sakra hodně, co si budem. Nicméně, můžeme tam zničit, není to zbytečný ničit zeď teďka, když už je konec skoro? Asi je, co? Asi jo, nemám moc důvod k tomu. OK, nebudem to ničit, když je tak málo času. Hezky, hezky. Takže výhra, já jsem ani popravdě nezaregistroval moc, že jsme dali první gól. Já jsem byl fakt tak zapovídaný do toho, že do toho tématu, že už ani nevím, že jsme dali první gól. Ale každopádně je tu výhra, takže krása a já teďka zase někoho přehodím do našeho týmu. Máme tady další hru a teď jsem si vzal Bibi. V týmu máme Spikea a Dynamika, což, OK. Jackie mě taky napadla, že bych si vzal, no. Nakonec ne a je proti nám, tady někdo bude určitě. No je tam Mort, ale nestihl jsem ho odpálit.
Trošku se to sekalo, jo? Ne, teď to není výmluva, můžete to potvrdit tak trochu. Seká se to tak trošku hodně. Já doufám, že jim to úplně nepokazím, že si tu hru užijou. Zase, co je pravda, že možná pro mě, jakožto youtubera, bude lepší stavět 3v3 mapy, protože když si je pak spolu budeme hrát, tak je menší šance, že mě půjdete rašnout. Jo, protože tady si ty mapy i reálně vyzkouším, jo? Protože reálně na těch solech jdou všichni po mně a v těch 3v3 to prostě se snažíte vyhrát. To není tak, že jdete po mně vyloženě. Teda ještě jsem se s tím nesetkal. Už se zapíná další hra, napojil se dokonce nový týpek, protože ten jeden říkal, že už bude končit. A vzal jsem si Franka, v týmu máme Edgara a Jesse. Frank tu nemusí být špatný, protože tady to může zničit fakt hodně. Pokud si nabijeme ultinu, tak to je dost dobrý. Jakože fakt hodně, doufám, že je zabije. No, ten Mordagol. Ach jo. OK, takže 1-0. To je špatné samozřejmě velice. Velice převelice špatné. Já bych si rád nabil tu ulti, protože já kdybych si nabil ulti, tak to můžu udělat fakt hodně na hry, hezky borec. Borec to je. Já už takovej borec nejsem očividně, já jsem to teď nezahrál ani trošku dobře, mám pocit, že ani nestunnul, udělal jsem to fakt hodně špatně. Což mě trošku mrzí, jo, že mohl jsem zničit cokoliv jinýho, když už se mi to takhle nepovedlo. Nicméně, nesmíme dostat další gól s tím Frankem. Ten Frank nemusí být vůbec marný a já bych si to s ním rád zkusil. Nicméně máme ulti, tady je Daryl, samozřejmě to vím, no a ten mě zabije. Tak možná ne, OK. On tím jedním hitem totiž hitnul mimo, mám pocit teda. Počkej, zničíme jim tohle, anebo tamto? Jo, já vím, že bych mohl nahrát, jo, sorry, on mi ten týpek tak krásně nahrál a já si chci zkusit něco zničit. No, a ani se mi to nepovede, tak tohle už je vrchol toho, jak špatný můžete být. OK. Doufám, že to kvůli mě neprohrajem. Dobrý, týpek se snaží o trickshoty, takže nahrajeme, abych nebyl ten, co nenahrává, abych nebyl takovej randomák ve friendly. Tak, teď bych měl mít ulti, nemám, ale není to gól. Pojď. A tohle je můj první gól na této mapě, děkuju Fildasi za asistenci. A ještě bych si rád nabil jednu ulti a už to opravdu zničil. Už bych mohl, ne, to zničit. Jo, dobrý, ale mám pocit ano, že to je gól, protože to tam nikdo nebránil. Máme tady poslední hru a na tu jsem si vzal El Prima, protože reálně ten gadget může být sakra dobrý. Protože vy tady to můžete tu něco zničit, což je samozřejmě super. Vy tady prostě můžete ničit ty s dítím. Nicméně, teďka nebudu nic rašovat, protože to potřebujeme ubránit samozřejmě a já mám pocit ano. Zároveň se to sekalo a zároveň jsem měl pocit, že to nedáme. Už jsem se lekl, že jsem nám zničil zeď. Kamo, ale tak tohle je otravný, proč? Řekni mi jediný důvod. No OK. Serverama to asi nebude, protože ve friendly jsem ještě nevěděl, aby se to sekalo z toho důvodu, že je to nějak náročný na server, to jsem ještě neslyšel. Ježiši, to je hrozný, já si nezahraju dneska. To je hrozný, ta Wi-Fi, jako reálně. Že by? Už to vypadá víc nadějně, vypadá to, že se to přestalo sekat, že už to tu Wi-Fi, ne, nepřestalo. Ježiši, ne! No tak to jo, tak to je super teda. Mně přijde, že ani jeden nenahrávají legit. Legit, oni se snaží oba dva dát gól jenom. Já jsem doufal, že ten Frank odjede. Teda, Daryl samozřejmě. OK. Nahráme Mortovi, ten to může udělat o dost víc než Nita, když už nebude nahrávat ani jeden. OK. A, výborně. To si... ne. Tak tohle... Tak teď mám ale extrémní smůlu třeba. Vystřelit jsem nestih. Já jsem tam to křoví asi k té bráně neměl dávat. Teď
teďka by to prostě možná prohrálo hru, pokud to nedorovnáme nějak rychle. No tak to jo. Dobrý. Už jsem se lekl, kámo. Už jsem se lekl. Nicméně, nakonec jsme to dali. Takže dobrý, oni tam nemají žádný křoví, což je pro, což pro broulery, které mají, není nejlepší samozřejmě, že tam nemají křoví. Ježiš, tam byla ta Bibi. Pojď, pojď. Kámo, tak to je škoda. Mám pocit, že bude overtime, pokud to nějak rychle nezahrajou. Musím tam po ní skočit rychle. OK, OK. Nahraj, nahraj, dík. Dík. Tak, skočíme proto. Ne, ne. Ne. Ježiši, kdyby šli vlastně nějaký, tak si to teď dá, ale Domino už dá poslední gol tohoto videa. A máme tady teda výhru, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak určitě dejte like, pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já se s váma loučím a u dalšího.